příjemné chvíle všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mými dnešními hosty jsou Eva a Karolína Hronovi a nejsou příbuzné. Dobrý den. A znovu zopakuji, Karolína je elfice. Je to tak? Říkali vám to všichni? Opakuje se mi tahle informace. A když to bude se dělat, to s vámi něco v přírodě? No, s kým by to něco nedělalo? To je pravda, no. A Avatara jste viděla? Jo, kdysi dávno. Jo. Obě dvě jsou členky mezinárodní organizace, která sdružuje lidi, kteří chtějí po práci ve svém volném čase dělat něco pro ostatní. Je to tak? Je to tak. A jak se jmenuje ta organizace? Jmenuje se Mezinárodní společenské hnutí ALATRA a jak jste už řekl, tak sdružuje vlastně dobrovolníky po celém světě. Jsme už ve 180 zemích a jsou to lidé, kteří se vlastně dostali k prapůvodním znalostem z knih od autorky ukrajinské Anastasie Nových a natolik je nadchli a naplnili a cítili tam tu pravdu, že prostě nemůžeme dělat jinak, než se o to dál dělit. Mm-hmm. Máte takové zajímavé motto, které se mi hodně líbí, že svědomí je můj ředitel. Je svědomí váš ředitel? No, člověk musí být pořád sám k sobě naprosto upřímnej, aby to tak skutečně bylo pořád v jakýmkoliv okamžiku v životě. A mělo by to tak být. Pak jsem si přečet, že máte 7, neboli už jste říkali možná 8 postulátů, Pilířů, no. Na kterých stojíte. Znáte je z paměti? Můžeme zkusit, no. Tak na střídačku první. Dobře. Takže hodnota života. Svoboda člověka. Bezpečnost. Osobní rozvoj. Tvořivá ideologie. Bezpečnost ve světě, vlastně bezpečnost člověka. Rovnost a spravedlnost. Samospráva. Čili to jsou všechny... Osobní rozvoj ještě. My jsme možná tu bezpečnost řekli dvakrát, tak ještě osobní rozvoj člověka. Jste říkali osobní rozvoj. Já jsem to kontroloval. Jo. Čili to jsou nádherné ušlechtilé myšlenky, které se ovšem obtížně uvádějí do praxe, že jo? Protože žijeme v takové společnosti, jaké žijeme, která zrovna tyhle ideály nevyznává. No ale společnost, to jsme vlastně my. Každý jeden z nás vlastně je tím stavebním kamenem toho organismu, té civilizace a vlastně já jsem přišla na to, že měnit svět můžeme jenom vlastně svým příkladem. Že začneme od sebe, protože poukazovat na chyby, my víme všichni tak nějak, že to tady nefunguje, ale kritizovat a čekat, že někdo přijde, udělá něco za nás, tak to už nás tak nějak jako nebaví, to vidíme, že to vede do slepé uličky. Tak jsme si řekli, že to zkusíme aspoň, že prostě začneme konat. Tak, každá dobrá myšlenka by chtěla nějaký dobrý příklad, který už jste udělali, který se vám povedl. No, já myslím, že vlastně tím největším projektem, který v současné době máme a kterému věnujeme hodně času i pozornosti, je projekt Tvořivá společnost, kde se vlastně snažíme rozšířit myšlenku o tvořivé společnosti, vlastně dostat ji k co největšímu počtu lidí. Že zkrátka k tomu spotřebitelskému formátu, který máme dneska, cítíme, vidíme, je nám asi všem úplně zřejmé, že je to cesta do slepé uličky, spíše do pekel. A zkrátka, abychom ukázali, že je tady určitá alternativa, kterou my všichni lidé, pokud se rozhodneme, tak můžeme společně vytvořit. A co já vnímám jako největší úspěch tohoto projektu, je ani ne tak to vnější dění, které neustále probíhá, přidávají se noví lidé, oslovujeme další a další a mluvíme s lidmi z různých oblastí, z různých profesí, ať už se jedná o politiky, ekonomy, nebo lidi, kteří se zabývají osobním rozvojem, tak je ta naše vzájemná spolupráce. To, že my vlastně v tom projektu, kteří se toho účastníme, tak spolupracujeme a pracujeme vlastně v tom, v čem chceme žít. Ve vzájemném respektu, v tom, že vlastně každý má prostor vstupovat svobodně, vyjadřovat se tvořivě
a společně vlastně pečeme ten koláč. Čili řekněme spousta krásných slov a naši diváci jsou zvyklí, že hosté mluví o těchto hezkých věcech a tohle bychom chtěli, takhle by bylo dobré, kdyby to bylo, že? A je to velmi obtížné dostat do praxe, že jo? Jak nějakým způsobem oslovujete ty lidi? Jo. Tak my jsme dělali vlastně sociální projekt ve všech těch zemích, ve 140 zemích naši kolegové oslovovali lidi na ulici a ptali se vlastně, v jaké společnosti by chtěli žít, jestli jim vyhovuje tahle společnost, jakou mají představu, třeba jak by i v té své profesi aplikovali, jestli se dá vlastně být člověkem s velkým čo v každé profesi. A bylo zajímavé, že nehledě na národnost, sociální postavení, na i náboženské vyznání, všichni lidé odpovídali, že vlastně chtějí žít ve společnosti, kde by byla lidskost a láska, kde by člověk člověku byl přítelem, kde byste se večer nemusel bát v noci vyjít ven. A pak jsme se zamysleli, tak proč to tak není, když to všichni chceme? A tak jsme svolali vlastně v květnu minulého roku mezinárodní konferenci, kde jsme se ze všech vlastně koutů světa připojili na online konferenci a tam jsme si pohlídli z očí do očí a opravdu tam byli zástupci různých profesí, byli tam i politici, byli tam ekonomové, byli tam zástupci různých náboženství a všichni jsme se shodli na tom, že ano, opravdu to chceme. A to bylo základ, protože jestli něco chcete dělat, tak musíte vědět, že o to je zájem, že opravdu všichni to chtějí. My jsme potřebovali vůbec zjistit, jestli třeba lidi, jestli to není náš nějaký pohled na svět, že my to vidíme nějak černě nebo že něco chceme měnit. No a pak už se začalo vlastně oslovovat další a další lidi. My teďka máme projekt 6 podání rukou, o kterém jsme se vlastně v zákulisí bavili, protože je taková teorie, že vlastně celý svět je propojený přes 6 podání rukou, ale díky internetu možná je to i míň. A tak si zveme různé hosty, aby bylo vidět, že vlastně v každé profesi, že nezáleží na tom, jaká profese to je, že i politik může být čestný, že i ekonom, prostě, že vlastně tady máme spoustu dobrých nástrojů, včetně toho internetu a záleží jenom na nás, jak ten nástroj použijeme, že nemusíme nic změnit ve vnějším. My musíme se vevnitř změnit, musí tam dojít k transformaci myšlení, kdy člověk, ten spotřebitelský charakter, kdy já pořád se ptám, co mě dá společnost, co mě dají ostatní lidi, když se podíváme i na vztahy, i ve vztazích, to je pořád, co ty mi dáš. A ten tvořivý člověk to cítí, že vlastně jsme jeden organismus. A že vlastně i tak přetýká tou láskou a tím, že chce pomoct tomu druhému, že ho cítí jako sobě rovného, že nejsou mezi náma rozdíly vlastně už v té první osnově hodnota života. Každý člověk, který se narodí, tak vlastně dostává život a je stejně cenný, každý člověk. A kdyby už jsme ke každému člověku přistupovali, že je stejně tak cenný jako my sami, tak bychom nikdy nemohli mu ani slovem ublížit. A vlastně my nemusíme ani nic zvláštního měnit, protože někteří se ptají, a jak to bude teda, tak to něco všechno se skončí a vytvoří se teď nová tvořivá společnost. Ne, my vlastně jsme přišli k tomu prostřednictvím těch rozhovorů s těmi odborníky, že nic velkého se nemusí měnit ve vnějším, ale musí dojít k té změně vlastně v nás. K tomu, aby ta společnost opravdu byla naplněná lidskostí a láskou, tak to musíme každý sám od sebe začít. Teda. Teď jsem skoro tady začal plakat. Já to budu za skeptika. Jo? Moje životní zkušenost je taková, že aby se prosadila třeba dobrá myšlenka na zastupitelstvo v parlamentu, tak musí být pětkrát víc těch hodných než lumpů. Jo? Že to nejde jeden dobrý na jedno lumpa, že abyste zmákla toho jednoho lumpa, potřebujete být aspoň 5 spravedlivých, minimálně spíš 7. Takže když máte tu krásnou myšlenku, tak samozřejmě tady ti lumpové řeknou, aha, dobrý. Ne, víte co, jako člověk je vlastně má zrcadlové neurony, takže my jsme takové opičky, které napodobujou. A pokud postupně nás přibývá víc a víc těch lidí, kteří vědí, že tím svým vlastním pozitivním příkladem, tím lidským, tím opravdu, že ať jste doma, ať jste s přáteli, ať jste v práci, konáte v souladu se svědomím, což vám přináší neuvěřitelnou i radost, i těm lidem kolem vás, tak najednou ti lidé to začnou napodobovat. A najednou se v té společnosti to stane běžným. Vlastně
Až se dostaneme do toho bodu, kdy člověk se bude posuzovat ne podle toho, jestli přijel v Mercedesu a ve značkových hadrech, ale podle jeho skutku a činu, to bude ta hodnota ve společnosti. Tak a jak říkáte lumpy, kdo je to lump vlastně? Já si myslím, že je to taky člověk. Akorát možná něco neví, nebo byl vychováván v nějaké společnosti, kde neviděl ty krásné příklady. Ale to už je prostě na každém z nás, ten krásný příklad přinést. Jako určitě, ale pořád to trošku zní jako utopie, protože samozřejmě všichni známe ten stádní efekt, že všichni, když se začnou nosit určité oblečení, všichni najednou se jim změní vkus, že se jim to začne líbit. V mnoha věcech, že známe efekt 100 opic, ale myslíte, že se to daří? Určitě. Jako já narážím už jenom na fajn lidi, kteří, já jsem až překvapená tím, že vlastně nemám žádné, mě úplně vymizely ze života spory. Já narážím na usměvavé lidi, na ty, kteří mi chtějí pomoct. Takže, jak se říká, stejné přitahuje stejné. A já myslím, že už jak vy vlastně jdete určitým způsobem naladěný do určité situace, tak byť by tam byl nějaký, jak říkáte, lump, nebo nepříliš dobře naladěný člověk, tak vy tím svým nastavením můžete udělat takové prostředí, že on možná udělá volbu ve prospěch toho dobra. Nemusí. Ta svoboda volby, to je jeden z dalších bodů, to zase záleží na každém z nás. Ale my právě šíříme ty znalosti z důvodu, aby člověk věděl o té volbě. Vlastně, aby vždycky věděl, že má možnost té volby a uvědomoval si, že my volíme v každém okamžiku, v každé minutě svého života. A pak už je to na něm. Ale člověk nemůže dělat plnohodnotnou volbu, pokud sobě nerozumí, pokud nerozumí okolí, pokud nemá vlastně dostatek informací. Viděli jste film Bídníci? Že tam ta proměna toho Jean Valjeana, Galeníka, skrze dobro toho kněze, to je něco, co máte na mysli? Že se tyhle věci dějí? Může to být, ale není to zákon. Jakože opravdu vedle vás může být člověk, vy můžete být vysoce duchovní, morální a přece vedle vás může být člověk, který prostě udělá volbu jinou stranou, ale i to je vlastně správně, že vy respektujete jeho volbu. Jo, my nikomu nic nevnucujeme, my jenom se snažíme prostě přinést ty prapůvodní znalosti. To je vlastně skrze projekty Mezinárodního společenského hnutí se snažíme rozšířit vlastně znalosti, ale vlastně skrz projekt Tvořivá společnost na Alatra Unites, platformě Alatra Unites, se snažíme vlastně, protože ne každému je duchovno blízké. A je to skutečně osobní volba každého člověka, osobní svobodná volba. A je to nádherné poznávat sám sebe, je to neuvěřitelně dobrodružný, neskutečně překrásný proces. Ale je to skutečně otázka osobní volby. Ale projekt Tvořivá společnost je pro všechny, protože ukažte mi člověka, který by nechtěl žít ve společnosti, kde je člověk na prvním místě, kde je lidskost, kde se k němu budou ostatní chovat dobře. Jistě, ale pořád tady máme to netransformované ego, které chce mít radost z toho, že má víc jak ten druhý, že má něco lepšího jak ten druhý. Jo? Takže já myslím, že pořád ještě žijeme v době, kdy ti lidé mají to ego dost silné a v ten moment je dost těžké tady ty principy prosazovat. No víte, no když se podíváte na informační prostor, který nás obklopuje, tak on velmi, velmi povzbuzuje vlastně v člověku tyhle vlastnosti, negativní vlastnosti, ať už se podíváte, co nás obklopuje v běžných médiích a podobně v prostoru kolem nás, na billboardech a tak podobně, mít tamto lepší, mít víc a tak podobně. No a my co, o co my se snažíme, je vlastně plnit ten, vlastně jako vy podobně, plnit informační prostor maximem pozitiva. Vlastně i když si povídáme s lidmi, tak se snažíme ukázat vlastně to nejkrásnější, co v nich je. Protože v každém člověku, každý člověk je ve své podstatě duální. Každý člověk má sklon k tomu i k onomu. A tamto ono, ono křičí, ale to krásné, co je v nás, ono je pořád tady v nás, ono nikam nemizí. A to, o co my se snažíme, je ukázat
tohle tiché, krásné, co je pořád v každém. No, někdo to napsal, už nevím, kdo ten, kdo to napsal, ten výrok, že každý máme v sobě dva psy, jedno hodného, druhého zlého. A podle toho, kterého krmíme, tak podle toho je výsledek. To je pohádka o dvou vlcích, o černém a bílém. Jo. Takhle, kdybychom se ještě vrátili k těm postulátům, kdybyste trošku je víc nastínili divákům. My vlastně, co se týče těch hodnot tvořivé společnosti, 8 osnov, přičemž článek je možné si přečíst, je tam hodně vlastně podrobných informací k tomu, tak i k tomu děláme speciální vysílání. Měli jsme povídání o té první osnově, hodnota života, z pohledu vlastně jednotlivých lidí, obyčejných lidí vlastně. Jak obyčejný člověk, ať už z pohledu svojí profese, nebo pohledu, nevím, koníčku a tak podobně, vidí vlastně hodnotu života v tom praktickém slova smyslu. Dnes budeme mít vysílání o té druhé osnově, a to je svoboda, svoboda volby. No, řekněme si tak, že běžný člověk, jako řekněme průměrný občan, má dost jednoduše nastavené pravidla. Práce, jídlo, večer nějaké ty seriály a spát, jo? Jak jim tohle chcete, čím jim tohle chcete nahradit? Jo? Oni si nebudou chtít třeba vzít ty seriály, že? Nebo... Já si myslím, když se teďka vlastně bavíte s lidma, tak všichni si tak nějak uvědomují, že tenhle způsob života nás opravdu dovedl na hranu té propasti. A že ty lidi vlastně nejsou spokojení se svým životem, že jsou takový uštvaní, že vlastně ta společnost, jak je nastavena, tak pořád motivuje ke spotřebě, k novým a novým věcem. A vlastně oni se zamysleli, jak jsme s nima mluvili, že my žijeme jako zvířátka. Že vlastně se staráme o to jenom se nakrmit, o to, aby jsme měli střechu nad hlavou. A ten život je strašně krátký a pomíjivý. A nakonec, když mluvíte s těma starýma lidma, třeba v LDNC, tak oni cítí, když odchází, že prostě něco tady nesplnili. A člověk musí mít v tom životě cíl. A když se zamyslíme, tak určitě cílem člověka není jenom uspokojovat svoje materiální potřeby. To samozřejmě ano, ale mělo by to být jenom částí toho dne. To znamená, my třeba tam uplatňujeme, a někteří už to uplatnili i v praxi a velmi si to chválí, 4-hodinovou pracovní dobu. Dělali to jako experiment a první si říkali, no jak to můžeme stihnout, když za 8 hodin, za 10 jsme to nestíhali. A ku podivu se teďka objevilo, že oni si to chválí. Oni říkají, ti lidi, když pracují 4 hodiny, tak jsou nevyhořelí. Oni jsou obrovsky výkonní. Oni jsou potom milí. Vlastně vy potom přicházíte a dostáváte ten 100% klientský servis. Od milého, odpočinutého, prostě člověka, kterého ta práce ještě baví, není vyhořelý. A pak se vrátí domů a může se ještě dál třeba rozvíjet, může dělat koníčky, může se starat o rodinu, může prostě dělat to, co opravdu dělá ten život životem. Krásný. Takže možná tohle je i motivace pro ty lidi, protože oni opravdu, spousta z nich je vyhořelá, i když třeba mají ty obrovské majetky, tak oni si je nestačí ani užívat. A už se objevují i nemoci, takže ty lidi opravdu, všichni z nás, cítí, že něco je špatně, že v té společnosti, v tom celkovém nastavení toho rytmu, toho závratného rytmu, se musí něco změnit. Takže lidé opravdu teďka hledají a vlastně je tam spousta věcí, které už ty lidi, co nám přichází třeba do toho podání 6 rukou, oni aplikují v té třeba práci a hrozně si to chválí. Měli jsme tam ředitelku banky, která říká, jak ráno se sejdou na 15 minut, než začnou vůbec pracovat, a jak se lidsky povídají s těma kolegama, jako rovný s rovným, a že vlastně se jim to hodně oplatilo, že spousta lidí něco trápí, i třeba z rodiny. A když vy víte, že ten člověk něco prožívá, tak zase
už mu rozumíte trošičku. A když udělá nějakou chybu, tak vy jste mu vstřícný. A to jsou takové ty jakoby nepodstatné krůčky, které postupně mohou v té společnosti nás vést k takovému tomu štěstí, tomu naplnění. Mě teďka úplně jako nenapadá, co by vás mohlo takhle oslovit, ale my těch projektů tam máme velké množství. My se zabýváme medicínou nebo naši kolegové fyzikou, astronomií, biologií a vlastně najednou zjišťujete, že všechny i ty obory jsou tak nádherně propojené. A když ten člověk získává ten celistvý pohled na ten okolní svět, začne rozumět i svému tělu, tak najednou nemůže jinak, než z toho normálního běžného spotřebitelského života vystoupit. Protože on ví, že člověk tady má mnohem hlubší poslání. Jako už jenom ta etymologie slova člověk, to znamená, že je to někdo, kdo je věčný. A copak my jsme věční, pokud jako žijeme jako zvířátka, kteří se zabývají jenom tou spotřebou, tím materiálem, no tak taky skončíme jako ta hmota. Ale člověk tady má prostě to vyšší poslání. Přece kdy jsme šťastní, kdy jsme opravdu šťastní, kdy jsme v té lásce, když máme přátelé, když se smějeme. My nejsme šťastní, když od rána do večera pracujeme, když jsme unavení, vyčerpaní. Přece spousta lidí i mých klientů došla, jak se říká, do cíle. Jako oni už nemají kam jít, oni už mají všechno. Ale paradoxně zjistili, že to není asi cíl, že jim to nepřineslo to štěstí. Ano, jako nejde nasytit, samozřejmě. Ale když třeba bychom se vrátili k té medicíně, že já mám pocit, že medicína svým způsobem se poslední desítky let řítí nevím kam, protože místo, aby se investovalo do lékařů, tak se investuje do techniky, jo, v domnění, že ta technika zachrání všechno a víceméně ten lékař už se nechová k tomu člověku jako k pacientovi, ale jako ke klientovi, jo. A ani nemá na něho čas, jo. Nemá čas si s ním popovídat, hledat ty problémy v té duši. Co byste nám o tom řekla? No, my vlastně ještě s kamarádkou, která se jmenuje Gabriela, je to lékařka, děláme taková pravidelná vysílání právě s odborníky ze zdravotnictví. A povídáme si s lidmi, kteří dělají svoji práci ze srdce, s láskou, jsou jí nesmírně odevzdaní a všichni mluví o tom, že je nesmírně naplňuje pomáhat druhým a pomáhat, vlastně podávat jim tu pomocnou ruku a být tam pro ně. A co já si myslím osobně a k čemu i docházíme v rámci toho povídání, co říká vlastně spoustu lékařů, odborníků, je, že jak říkáte, hodně se investuje, no otázka zní do čeho. Technologie jsou nástroje, můžou být využity pro dobré věci, ale ono, kdybychom víc investovali, zaměřili se na prevenci jako takovou, tak bychom do mnoha problémů vůbec nemuseli docházet. V současné době, současná společnost, a to já z hlediska zdravotnictví vidím jako největší problém, vytváří takové podmínky, že pro systém je výhodné, aby člověk byl nemocný. I pro zdravotnictví jako pro systém je výhodné, aby člověk byl nemocný. A my bychom měli mít takové podmínky, aby ta první naše osnova je hodnota života, aby zdravý člověk a aby zdravý člověk aby bylo výhodné být zdravý, ne nemocný. No to mě bylo více ze srdce, protože viděl jsem dvě reklamy v televizi. První minister zdravotnictví si nechává píchnout injekci jako proti chřipce, což je samo sobě katastrofa, že aby se trefil zrovna do toho kmene, který přijde. A druhá reklama bylo, že tam leží nějaký chlapík, potí se a někdo říká, no cvičil, bral vitamíny, zdravě žil a stejně onemocněl, tak si musí vzít prášek nebo injekci. Jo? Čili popírání zdravého životního stylu lepší než zdravý životní styl je si nechat píchnout injekci, což je strašné. Že jo? A to ta televize pustí a rada to pro reklamu klidně pustí a nevšimnou si toho, že jo? Což je hrozné. Tam jeden bod, ten jsme možná právě nezmínili, mě tam chybělo, že jsme jeden opakovali, že právě to je i transparentnost
informací, že by člověk opravdu měl mít k dispozici všechny informace a měly by být podané opravdu pravdivě, čestně, aby lidem se ukazoval ten obraz společnosti takový, jaký skutečně je a ne zkreslený, nebo nějak, aby nemohlo být s těma informacema zacházeno vlastně ve prospěch něčí moci. A to je i tak s vědou. Vlastně věda by neměla být nástrojem moci, jak často v současné době je, ale měla by být cestou vlastně k poznání pravdy. A tam by se to mělo nastavit, že i když se objeví nějaké nové technologie, nějaké know-how, tak by to nemělo být, že si to ten člověk bude pro sebe nebo ten jeho malý kolektiv vlastně usurpovat proto, aby vlastně on to někde zveřejnil prostřednictvím článku a na základě toho dostal dotace. Takhle je to teď nastavené. To by mělo být tak, že prioritně to má sloužit lidem, to znamená podělit se, skonzultovat to s ostatníma, co nejdřív to uvést, prostě aby to sloužilo lidem. Všechno v té společnosti by mělo sloužit lidem. A vůbec celkově ta společnost by se měla nastavit takové podmínky, aby bylo výhodné, aby člověk se tady choval čestně a poctivě. Jo, takže to, o tohle my se snažíme a opravdu i ty pozitivní informace, někdo si řekne, no sluníčka říte, ale ono prostě můžete vidět tu sklenici poloprázdnou nebo poloplnou. A i z medicínského hlediska, to by mě Kája potvrdila, víme prostě o centrech v mozku, které opravdu, když se stimulují tou pozitivní informací, tak mají absolutně blahodárný vliv na člověka. Tím mluvím teďka o epifýze. Jo. Kája lékařka, jsme no. Se měli říct. Kája lékařka. Jo. No samozřejmě, já souhlasím s těmi informacemi třeba představa, jak teď se cenzuruje, má cenzurovat internet a skupina amatérů vlastně rozhoduje, co je správná informace, špatná informace, mě děsí, protože pořád žijeme v právním státě a jediný, kdo může rozhodnout o relevantnosti té informace, je soud. Že jo? Čili když někdo zjistí, že tam je špatná informace, dobře, řeknu policii, na soud a ten rozhodne, ne nějaká skupina amatéru nebo vlastníku nějakého internetového programu, že? Což mě děsí. A pro mě byl vždycky vzorem stará BBC, že opravdu řekla zleva, zprava, suše informace a ty člověče si rozhodni sám, jo, máš zleva, zprava informace, co je. A dneska je takový trend, že lidi dostávají předříkané informace, už tendenčně zabalené do nějaké ideologie, že jo. A většinou, které stimulují strach, protože když jsme ve strachu, jsme lehce manipulovatelní. To by nám mohla říct právě lékařka, co dělá strach se zdravím, že jo. No, já trošku budu držet našeho ducha, protože já myslím, že konkrétně divákům Cesty k sobě je to asi dost zřejmé. A my teďka vlastně, abych teda nedělala reklamu, tak jenom zmíním, že jsme se setkali vlastně s takovou informací, že naopak, když se nebudeme bavit o energii strachu, ale podíváme se na tu druhou stranu, na energii lásky, tak jaký neuvěřitelný vliv má láska vůbec na strukturu DNA. Existují výzkumy po americké, izraelské, které ukazují, že vlastně vnitřní stav člověka bezprostředně ovlivňuje chování DNA. A ten pozitivní vliv je nepředstavitelný. Je pro vědomí naprosto nepřijatelný, že vlastně láska může mít tak neuvěřitelně léčivý vliv na strukturu DNA, která je vlastně základem téměř všech buněk v organismu a určuje jejich chování. Víme, že vlastně v DNA je založeno chování všech buněk. Tak za první jsem moc rád, že jste to otočila, protože buďme ti, kteří jsme ti pozitivní a já tady do toho táhám negace, takže děkuju. Ano, to je úžasná věc a to vlastně souvisí s tím, co říká vaše kolegyně, pozitivní a tímhle měnit svět. My tam dokonce máme v jednom bodě, že by bylo nepřípustné vlastně podávat informace, které by nabádaly k nějaké nebo pozbuzovaly agresivitu, rozdělení, protihumánní věci. A absolutní vlastně odmítnutí propagandy násilí. No,
To je velmi aktuální, protože když se podíváte, tak první část všech zpráv a novin je o násilí, že jako na druhou stranu, řekněme si, oni se chovají podle poptávky, že jo. Jak se říká, dobrá informace není zpráva, takže čtenář spíš si chce číst, tamhle někoho zapíchli, no to je dobře, maminko, že u nás to není, jo. Že mnoho lidí netouží po dobré informaci, ale chtějí tohle slyšet, že někomu je hůře, ne? Jak s tím pracovat? Máte naprostou pravdu, že pokud by nebyla poptávka, nebyla by namítka. Na druhou stranu, myslím, že vlastně ten náš informační prostor už je nějakým způsobem utvářený a je uměle podporovaný v tomhle směru jednoznačně. Samozřejmě ten výběr je na nás a je to naše zodpovědnost, je to tak. A tak osobně, jak jste se vlastně dostali tady k tomu, co děláte, že není to tak zrovna běžné, že by lidi ve svém volnu se zabývali dobrem? Tak ono to začalo, jak jsem říkala, tím přečtením vlastně těch knížek od té autorky Anastasie Nových. Já jsem to měla takové trošku svízelnější, protože jako bývalý ateista, takový jako, nechci říct materialista, ale vyrůstala jsem v rodině, kde se říkalo prostě na co si nesáhnete, to neexistuje. Takže já jsem, dá se říct, několikrát jako tak od toho ustoupila, byly mi ty knížky dány. Až pak přišla ten pravý čas a jsem za to moc vděčná, ale právě mi tím takovým vzorem a tím, kdo mě k tomu přivábil, byla moje kamarádka, která ty knihy pochopila okamžitě a začala tím žít. A já jsem to na ní viděla, já jsem prostě cítila, že ten člověk to žije, že tam něco nádherného, co jí prostupuje. Takže vlastně vždycky na to si vzpomenu, že my můžeme svým vlastním příkladem pomoci takovýmhle způsobem, ne pomoci těm lidem, že jo, vy můžete přivést toho člověka, jak se říká, k té studni, ale pít už musí sám, ale jako inspirovat ho. A proto i děláme tyhle věci, protože tím, jak my jsme začali víc, aspoň já budu mluvit ze svého, mě se úplně otočil život. Já jsem začala víc sobě rozumět okolnímu světu, jak jsem říkala, pak se vám všechno tak zjednoduší, vyřeší, i když je to práce na sobě a ze začátku to bylo těžké, jak říkáte, to ego, skrotit tu píchu a neustále to vystrkuje, že jo, ty růžky. Takže potom začnete vlastně mít takový ten šťastnější život a vy nemůžete jinak, než se o to podělit, protože to je tak krásné a naplňující, že vy prostě chcete, aby tím žil celý svět, dá se říct. Takže jsme se zapojili a tím, jak přibývalo víc a víc lidí, tak původně se nechtěla zakládat žádná organizace, to nám opravdu bylo proti srsti, nám bylo ze začátku opravdu nás malinko, ale jak už se to rozrůstalo, tak je vždycky potřeba, když jsou nějaké projekty, aby to někdo koordinoval. Tam není žádná hierarchie v té organizaci. Ona je unikátní v tom, že není tam hierarchie. My nemáme ani spočítané členy, jak jsem říkala, protože žádné členské příspěvky se neplatí, nevede se žádná evidence. Prostě kdo přijde, má ten zájem, tu vnitřní touhu, tak se do něčeho zapojí, protože každý v sobě má nějaký tvůrčí potenciál. Jo, třeba Kája je lékařka, krásně dabuje, zpívá, já taky dabuju, dělám korektury, máme tam překladatele, máme lidi, co stříhají videa, co natáčejí, fotějí, každý máme něco, ani kolikrát o tom nevíme. A vlastně při té tvůrčí činnosti, jak říká i Marian Jelinek, jak jsme se bavili, zažíváme ten stav takového toho flow, jakože jakoby zapomenete na sebe a ono vlastně jste šťastný, protože děláte něco, co vás naplňuje, co ani není vaše, co váma jenom prostupuje. A tak začaly různé projekty, vlastně jak předávat tu radost, ty znalosti dál. Proto vznikla ta organizace, aby bylo pár lidí, kteří, když vznikne nějaký projekt nebo si ho vymyslí, aby věděli, že třeba tam ti mají kameru, tam ten je dobrý střihač, aby tak nějak koordinovali ty lidi, ale není tam žádná hierarchie. Vlastně ta organizace nevlastní ani žádný majetek. To všechno, co se vidí i na natáčení, tak to je majetek těch samotných lidí. Že někdo má doma pohovku, která už mu je na nic, tak jde a prostě do studia. Někdo přinese kameru. Někdo prostě se mu líbí jenom ty ideje, nemá čas se zapojovat, ale chce podpořit, tak pošle peníze. Vydáváme noviny. Je toho obrovské množství, jako určitě, když se podíváte na stránky, tak uvidíte. A teď se teda hodně soustředujeme vlastně na tu tvořivou společnost, protože, jak říkala Kája, to se dotýká každého z nás. Protože každý chceme tady žít v té zdravé, šťastné společnosti a zajistit
ten život následujícím generacím, našim dětem, našim vnoučatům? Jako říkám, super se vším, ale teď, víte, zase budu nahrávat tady negativně, budu za toho špatného tady dneska. To nevadí, jen nás trénujte. Máte třeba rodinu, že má manžela, že jo, a teď vy se vrnete do víru dobročinnosti a kam zase jdeš? Jo, zase jdeš páchat dobro. Jako byste byl u nás. Jo. Jo, a jak to bude s tím prádlem a podobně jiné věci. Jo, opravdu v té duchovní branži, když to vezmu, tak tam je samozřejmě ideální, když oba jsou naladěni stejně, anebo když ten jeden má pochopení pro toho druhého a jsou schopen mu vytvořit zázemí. Jak je to tady? Tak já jestli můžu, tak manžel jako není v mezinárodním hnutí nebo nezapojuje se do projektu. Ano, byly tam takové situace, že někdy stál proti tomu. Myslím, že to bylo z toho, že tomu nerozuměl, že většina lidí prostě má strach z neznáma. A teď si myslím, že jsme dospěli do toho stádia, kdy jako respektuje to, co dělám, a musím říct, že když potřebuju, tak mě podrží, pomůže. A myslím, že i v rodině najednou zjistili, že to přináší něco, že je tam větší klid, že je tam pohoda. Takže najednou ví, že se něco děje. Jako ti nejbližší to zaregistrují, že to už nejsou nějaká planá slova. Něco, co jste si někde přečetla, tam jim budete kázat. A navíc, že je milujete a přijímáte i ten jejich způsob života, takový, jaký je. A to je obrovské. To je vlastně... Oni vidí, že vy je milujete, ať jsou jakýkoliv. A to pak už je jedno, jestli jste v té nebo v té organizaci, jestli jste v té nebo v té víře. To vás najednou spojí. Jo. Naprostý souhlas. A když už jsem tady v té negaci, máte nějaké nepřátele? Někdo brojí proti vám? Policie? Tajné služby. Jako proti organizaci? No, proti tomu, co děláte, protože ne všem vyhovuje, že by tady mohlo být dobro, že jo? Já si myslím, že to je přesně ono, že ano, najdou se lidé, kteří prostě něco podniknou proti mezinárodnímu hnutí, hodně třeba na Ukrajině, v Rusku to měli nějaké problémy, ale já myslím, že to zase pochází z neznalosti, protože když opravdu by ten člověk vniknul do té organizace a díval se na tu samotnou činnost těch lidí, tak jako by nemohl nic špatného tam shledat. To jsou opravdu dobrovolníci, kteří vlastně s čistým úmyslem chtějí šířit dobro ve světě. Možná bych to ještě doplnila informací. Ono je to moc hezky řečený v jednom pořadu, protože vlastně ty knihy pocházejí z Ukrajiny, ale Anastasie Nových je ukrajinská, že původně ruská autorka. A vlastně to hnutí jako takové vzniklo tam a tam je vlastně i ta hlavní budova, kterou zase dal jeden člen k dispozici, nebo účastník k dispozici. A bylo krásně řečený vlastně v jedné debatě na Altra TV, že ty, co přišli, aby viděli, aby našli tu špínu, aby prostě opravdu jako ta v té Alatře musí být něco špatného, určitě, jednoznačně, to nemůže být, nemůže to být všechno tak hezký a dobrý, jak se to tváří, tak prostě přišli, no a tak zase odešli. Tak to je ten nejlepší výsledek, jaký člověk může čekat, ještě lepší by byl, kdyby se připojili, že jo? Přesně tak, no. Přesně tak, ale to je proces. Jo. To je proces, to je cesta každýho. Jak to vidíte jako časově? Protože samozřejmě některé myšlenky zní utopicky, že pro současného člověka je to nerealizovatelné, nebo pro většinu lidí s tou současnou mentalitou. Vím, že teď se hodně zrychluje ten čas, ale přeci jenom myslíte, že ty vaše myšlenky se do té většinové společnosti dostanou během 10, 20 let? No, samozřejmě máte pravdu, že čas se zrychluje. Kdo ví, kolik ho máme? Nikdo z nás neví, že jo, každý den, každý okamžik. A uvědomujeme si, že vlastně to vybudování tvořivé společnosti má svoje etapy. Ono nejrychlejší by bylo
samozřejmě vstoupit do politiky a jít tou politickou cestou. Ono je to vlastně uvedený v článku, který máme, který se jmenuje Etapy vytvoření tvořivé společnosti. A ono vlastně tyhle principy, které vnímáme, že by měly být základem tvořivé společnosti, tak už dneska jsou lidé v politice, kteří jimi žijí. A takže vidíme, že tohle by byla ta cesta, ale hnutí samo o sobě zůstává nenáboženské, nepolitické. Tam bych právě chtěla říct, že to neznamená, že my jako členové hnutí bychom vstoupili do politiky. Ale no, může, to necháme se stát, odborníkům. Může se stát, že i členové hnutí jsou politici. Ano, tak, protože mezi náma jsou všichni. Dobře, já bych vám poděkoval. Prostě taková úvodní informace o tom, co děláte, kdo jste a co jste, že jo? Myslím, že pro mnohé diváky to bude něco nového a bych řekl osvěžujícího. Takže já bych vám moc poděkoval za to, že jste přišli, že jste povídali a doufám někdy zase nashledanou. Taky děkujeme. Děkujeme. Nashledanou. Děkujeme, nashledanou.